Dobrý den, ráda bych zde opět ve studiu přivítala paní docentku Danielu Pauknerovou z katedry manažerské psychologie a sociologie. Děkuji za pozvání a zdravím naše posluchače. My už jsme se tady spolu potkali u předchozího dílu podcastu, ten se týkal vlastně tématu leadershipu, hlavně z pohledu rozvoje leadershipu u mladých lidí. Dneska na tohle téma navážeme a budeme se bavit o specifikách českého leadershipu a konkrétně vašem výzkumu na toto téma. Já začnu dneska možná malinko od konce, paní Pauknerová, a zeptám se, jaká byla vlastně vaše motivace zkoumat český leadership? Proč jste do toho tématu šli? Proč myslíte, že to možná chybělo i prozkoumat toto téma? Vzhledem k tomu, že se věnujeme dlouhodobě leadershipu, tak máme přehled o tom, jaký výzkum se v této oblasti dělá. A na trhu, tady v tom akademickém, jednoznačně chyběl výzkum, který by se věnoval zmapování českého prostředí ve vztahu k leadershipu. Byly tam, nebo jsou tam nějaké studie, které byly provedeny v minulých třeba 10 letech, ale mají už poměrně jakoby staršího data a teď je potřeba zase znovu to prostředí zmapovat. My jsme chtěli zmapovat to, jak vlastně, co lidé očekávají od svých lídrů, abychom věděli, jaká specifika to české prostředí má. A když se nám naskytla taková příležitost, kdy nás oslovil pan prorektor pro vědu a vlastně nám sdílel nabídku od našeho chorvatského kolegy Jasenka Lubici, která se týkala zmapování leadershipu, očekávání od chování lídrů ve slovanských zemích, tak jsme si řekli, že to je opravdu jedinečná příležitost, jak to české prostředí zmapovat, protože se to lépe daří, pokud máte možnost to srovnat s nějakými dalšími zeměmi či regiony, vzhledem k tomu, že když chcete financovat nějaký výzkum, který se týká lokálního prostředí, tak pak je problém s tím, že ty publikace, které se očekávají od vás, když takovýhle výzkum děláte, tak by měly vyjít v prestižních mezinárodních odborných časopisech a ty studie, které jsou provedeny právě v tom lokálním prostředí, tak potom se hůře publikují. Tak my jsme vlastně šli do toho i z toho důvodu, že to vyšlo teďka v rámci Special Issue v Cross Culture Research, takže časopis, který je opravdu kvalitní. Takže možná i trošku náročná cesta byla k tomuhle výzkumu a přesto se to podařilo i teda na mezinárodní scéně. A já se zeptám, co byly teda ty hlavní výstupy, co jste zjistili? Tak hlavní výstupy byly zajímavé. My jsme byli těmi výstupy celkem překvapeni, protože my jsme pracovali s rozmanitým vzorkem. My jsme se snažili vlastně ve všech zemích, bylo to celkem 7 zemí slovanských a byly tam zastoupeny jako západní Slovani, ty východní Slovani i jižní Slovani a porovnávali jsme vlastně ty země mezi sebou. A domluvili jsme se, že ta kritéria pro ten vzorek budou taková, že tam budou opravdu zastoupeny různé typy organizací, že tam budou zastoupeny různé regiony v těch zemích, protože tam docházelo k různým historickým změnám v rámci těch zemí. A že tam budou samozřejmě zastoupeny ženy i muži a bude tam zastoupen různý věk a vzdělání těch respondentů. Takže jsme se snažili ono se to jmenuje takzvaný skupinkový výběr, kdy nejde o zcela reprezentativní vzorek, to znamená nepokrývá celou populaci, ale pokrývá ty základní skupinky, které pro ten výzkum mají relevanci. A to, co bylo velmi zajímavého, že jsme zjistili, že byť naše Česká republika je homogenní, co se týká kulturních hodnot, jsme prostě v tomto směru jeden národ, tak ta očekávání od lídrů a jejich chování, tak se lišila pro Čechy a pro Moravu. Byly tam jakoby významné odlišnosti. Zatímco v Čechách je preferován takový flexibilní přístup, kdy lidé očekávají od svých nadřízených
přátelské prostředí a podporu vztahů. Zároveň čekají od svého lídra, když je nějaká krize, že se za ně postaví a že v ten daný moment bude rozhodný, tak na Moravě tak ty preference směřovaly k takovému tomu klasickému paternalistickému přístupu, otcovské autoritě, silný lídr, který se za nás postaví a vlastně nám zajistí odpovídající pracovní prostředí. Takže vlastně kromě těch rozdílů mezi slovanskými zeměmi jste zjistili, že je poměrně i výrazná rozdílnost v rámci jednoho státu České republiky, konkrétně teda mezi Moravou a územím Čech. A mě to docela překvapilo, když jste mi o tom vyprávěla. A hnedka první věc, která mě napadla, jestli se tohle trošku taky nepromítá do voleb, protože občas je vidět, že opravdu ta rozdílnost Moravy, území Čech tam je. A moje otázka, souvisí to taky nějak s tématem leadershipu? Tak my jsme primárně nesledovali volební preference, nebyl to účel našeho výzkumu. Na druhou stranu určitě to spolu souvisí, protože to očekávání od lídrů ve firmách a od našich nadřízených, tak bude mít podobný charakter jako to, co očekáváme od lídrů na politické scéně, kde může na Moravě být to očekávání, řekněme, tradičnější. Jo. U toho vzorku, který jsme měli, také to mohlo být ovlivněno tím, že i ti vlastně pracovníci, které jsme zkoumali na Moravě, byli v průměru o 5 let starší, takže to byla trošku jakoby starší generace a my tam vnímáme dlouhodobě ten posun k takovému tomu flexibilnějšímu způsobu práce, to, že očekávají lidé flexibilnější způsob přístupu od manažerů, jako participativnější, tak se to samozřejmě mění i jakoby generačně a může se to měnit i v rámci třeba té jedné generace, takže to tam mohlo mít na to vliv. Takže na Moravě třeba mohou očekávat jakoby tradičnější způsob práce a autoritativnější přístup k leadershipu, kdežto tady v Čechách to může být spíš ten tak demokratičtější, řekněme, taková ta potřeba otevřeného dialogu a vlastně to, že bereme do hry naše třeba pracovníky a tím pádem i občany, když bych to měla promítnout do těch očekávání od politických lídrů. Tak já moc děkuji za odpověď. Teď už opustíme tu státní sféru a volby, ale zeptám se ještě, jestli byste nám dopodrobna vysvětlila ty rozdíly v očekávání té lídrovské role na území Čech a na Moravě. Ještě trošku detailněji, jestli bychom se do toho mohli pustit. Když se zaměříme na to, co lidé čekají od svých nadřízených, tak v Čechách je to, už jsme řekli, ale asi to vysvětlíme ještě podrobněji, taková větší flexibilita. To znamená, že lidé čekají, že v práci budou mít dobré vztahy, takže je to o kvalitních mezilidských vztazích, přátelském prostředí, týmové spolupráci, zároveň očekávají i to, že budou mít nějaký prostor pro vlastní iniciativu, takže i autonomie se tam do toho promítá, ale zároveň v okamžiku, kdy třeba nastane nějaká krize, nějaký konflikt, třeba mezi odděleními, tak v ten moment očekávají od svého lídra rozhodné chování a to, že bude schopen se za svůj tým v daný moment postavit. Zatímco na Moravě, tak jak jsme mluvili o té otcovské jako autoritě a takže lidé očekávají vlastně to, že lídr tam bude, aby zabezpečil to prostředí komplexně, tak tam třeba bude to očekávání od té jasné vize v rámci toho vedení a toho, že ten lídr ji komunikuje pravděpodobně častější. Jo, že to bude o tom, že ten lídr je silný, rozhodný, může se to do toho promítat i určitým způsobem takový ten archetyp baťovského způsobu práce, protože přece jenom my jsme tam samozřejmě měli respondenty i ze Zlína a okolí, kde opravdu ta baťovská tradice
tendence stále přetrvává. Teď v dubnu jsem tam byla na konferenci k organizační psychologii a souběžně s naší konferencí se konala konference, která se zaměřovala na Baťův odkaz, která byla velmi hojně navštěvovaná. Bylo vidět, že stále ten odkaz tam žije. Takže si myslím, že tam může být vlastně pořád jako živý ten odkaz a ten vliv vlastně toho baťovského způsobu práce. To je jedna z těch věcí. A pak také Morava v tomhletom je konzervativnější. Můžeme se podívat i na další faktory, které to mohou ovlivňovat. Když se třeba podíváte na náboženské vyznání, tak na Moravě je více lidí, kteří jsou věřící a vlastně jsou sdruženi v různých komunitách. Takže tam bude ten komunitní život výraznější. Když se podíváte i na folklorní zvyky, které v Čechách prakticky nejsou a na Moravě se stále respektují a dodržují, tak tam můžeme vidět ty faktory, které to mohou ovlivňovat. Ale jak už jsem řekla, ten přístup k tomu, co očekáváme od lídrů, tak se postupně mění z generace na generaci. A když se podíváme na tu nejmladší, tak tam už ty rozdíly nejsou tak velké. Moje doktorantka dělala výzkum generace Z, což byli vlastně absolventi gymnázií a tam třeba ty rozdíly mezi Čechy a Moravou se vůbec nepotvrdily. Tam už prostě ten způsob práce, to, co očekávají od firem, tak vlastně byl naprosto shodný pro jakoby celou naší Českou republiku. Takže vlastně je tam i nějaká změna v čase, v generacích. A já se zeptám možná, co to znamená pro firemní praxi. Jakou by měla mít, nebo jaké by měla mít firma očekávání, potažmo jak by se tomu měla přizpůsobit, že je tam vlastně nějaká rozdílnost v regionech. Tady je důležité, aby si vedení firem a firmy uvědomili, že je potřeba respektovat ty regionální rozdíly, když používám nějaké manažerské praktiky, strategie, nějakým způsobem se snažím lidi ovlivnit a více jim naslouchali. Tohleto, jak si myslím obecně, že velmi chybí, aby se manažeři dokázali vžít do kůže svých podřízených a uvědomili si, co je pro ně důležité. A tady si myslím, že ten náš výzkum má svoje místo a vlastně můžeme krásně využít ty výsledky, které nám vyšly v praxi, protože v podnicích, které působí na Moravě, může ten přístup potom být jiný. Můžeme více vlastně pracovat třeba se sdílením vize, více vlastně tam můžu použít autoritu, kdežto tady v firmách, které působí v Čechách, tak třeba více vlastně pracovat s autonomií, více pracovat s tím, že se sice starám o přátelské prostředí, ale zároveň jsem schopná jako lídr se postavit za svůj tým v okamžiku, kdy je nějaký konflikt a vykázat rozhodnější chování. Já jsem se vlastně chtěla i zeptat, jestli máte třeba nějakou zkušenost, nějakou konkrétní firmou, která měla, řekněme, nějaké očekávání nebo nastavenou firemní lídrovskou kulturu a teď v tom regionu narazila, jo? Že ta očekávání tam byla jiná z pozice těch zaměstnanců a jak to vlastně ta firma řešila, co se s tím dá dělat v té situaci? Já kromě své akademické dráhy, tak jsem se dlouhodobě věnovala konzultantství v rámci firem, které bylo zaměřené na vedení lidí. A musím říct, že jsem hodně se pohybovala ve firmách, které měly německé vlastníky, takže tam docházelo ke střetu kultury vlastně německé s tou českou, kde takový nejvýraznější vlastně rozdíl nebo to, co člověk vnímal vlastně v té práci lídra, bylo, že ta německá kultura se od té české liší v tom, že Němci oddělují osobní a pracovní život výrazněji, než to děláme my. U nás jakoby prolíná, ty vztahy prolínají vlastně z toho pracovního i do osobního života. Tak můžu říct na příkladě, když se pohádáte v práci o nějakou věc s německým kolegou, máte rozdílné názory, vyměňujete si je,
tak to potom ale neprolne do toho osobního života nebo do toho, jak s ním komunikujete mimo práci. To, co prostě se řeší v práci, tak v té práci zůstává, můžete společně jít na pivo a je to úplně v pořádku. V Čechách, v českých firmách, tam ta propojenost těch vztahů je velká a lidé berou někdy věci zbytečně osobně a může dojít k tomu, že když dojde k nějakému konfliktu, výměně názoru, tak vlastně to může ovlivnit ten váš osobní vztah. A tak, jak ten výzkum náš, jak o tom vypovídá, tak na té Moravě můžou být ty vztahy ještě významnější, důležitější. Vlastně by je lidé měli ještě víc respektovat, aby k něčemu takovému nedocházelo. Já se možná ještě vrátím trošku k té osobnosti Tomáše Bati. To mě zaujalo, protože ten je často komunikovaný jako takový ty typický lídr, ale vy jste vlastně zjistili, že on je typický spíš tak jako pro tu Moravu, pro ty Čechy už tak ne. A mě by právě zajímalo, proč teda ta osoba Tomáše Bati tak rezonuje na Moravě a v Čechách, co už vlastně není, řekněme, průchozí pro tu českou lídrovskou kulturu. Jestli můžeme si na tom konkrétním příkladu, protože Tomáše Baťu asi většina populace zná, co je ta rozdílnost v tom praktickém příkladu? Velmi zajímavá otázka, protože tu si klademe i my. Určitě bude potřeba ještě další výzkum, abychom potvrdili, které z těch faktorů hrají jakou roli, ale jednoznačně to je jakoby komplex těch faktorů, který ovlivňuje to, jak se lidé ve vztahu k lídrům, co očekávají, jaké představy mají. Určitě na to má vliv nějaké historické faktory. Jo? Takže to, jak vlastně se vyvíjely ty dva regiony, které se nevyvíjely zcela stejně. Bude tam samozřejmě i to působení výrazných osobností, která podle mě v Čechách absentuje. Jo? Baťa tam byl jako výrazný, i takový jako velmi progresivní lídr, který opravdu na svou dobu vlastně vykazoval, řekněme, velmi futuristické představy a vlastně byl schopen realizovat a myslím si, že opravdu je to, jak můžeme říct, že to je jeden z tak jako výrazných vzorů manažerských. V Čechách nemáme takhle výrazný manažerský vzor. A myslím si, že tady na nás právě měla mnohem větší vliv německá kultura, než měla na pracovníky na Moravě. I z hlediska toho, že tady je řada firem, které Němci vlastní a vlastně vlastnili historicky. Takže když potom dochází k tomu porovnání těch západních, východních Slovanů, tak vlastně tady my jsme spíš ti, kteří jsou ti západní a vlastně víc máme společného s tím Německem, já nevím, s Polskem, než potom s tím, jakoby s tou východní částí Evropy. Takže určitě tam hraje roli i ten historický kontext a ve finále vlastně i pozice těch území na mapě, s jakými státy sousedí. Ano. Myslím si, že i to, s jakými státy sousedíme, nakolik vlastně ti příslušníci jiných národů byli zastoupeni v rámci toho regionu, tak to si myslím, že má určitě na nás také vliv. Tak paní Pauchnerová, já děkuji moc za vysvětlení, ale je pravda, že teď jsme si hodně řekli k těm rozdílnostem, ale úplně bych nerada, aby to vyznělo, že se tak v Česku moc lišíme. Proto se rovnou i zeptám, které atributy jsou vlastně stejné, bez ohledu na to, jestli se jedná o Moravu nebo Čechy, co nás vlastně spojuje v tom českém leadershipu. Také bych nerada, aby to vyznělo, že tam jsou nějaké výrazné rozdíly. Spíš jde o drobné nuance, které se týkají očekávání od lídrů, ale jak už jsme si řekli, Čechy i Morava jsme velmi kulturně homogenní. Když se podíváme na kulturní hodnoty a vlastně rozdíly mezi ostatními národy, tak opravdu vyzníváme jako jeden celek. Nicméně ty drobné rozdíly, které se týkají různorodých očekávání, tak jsou tam obsažené. My jsme si už řekli, že to může být i historicky, jak se ty regiony vyvíjely, jaké výrazné osobnosti tam byly. Když se podíváme na to, co je vlastně podobného nebo shodného, tak v obou těch částech naší republiky tak stále vlastně přežívá takový ten maskulinní
stereotyp v rámci leadershipu, protože genderové stereotypy jsou opravdu velmi vytrvalé a prostředí managementu stále v našich podmínkách je maskulinní. Takže pořád je to o tom rozhodném, silném, stresu odolném lídrovi, který je schopen být stabilní i za velmi nepříznivých okolností. To, co jakoby očekáváme od toho lídra, že se na něj můžeme spolehnout, tak to se tam stále promítalo. V těch Čechách je to posunuto směrem k tomu, že víme, že ten lídr má být schopen se přizpůsobit různým okolnostem, že má být přátelský, má nám naslouchat, to je pro nás jako velice důležité, ale na té Moravě stále vlastně vnímáme to, že lidé jsou třeba ochotní akceptovat i větší míru kontroly, než vlastně můžeme říct, že se objevila v těch Čechách. Ale zároveň jste už vlastně zmínila, že se to mění i v čase, že třeba generace Z už to vnímá dneska trošku jinak. Takže mě to vede samozřejmě k otázce, jestli vy jako odbornice na téma leadershipu pozorujete právě nějaké změny v čase, že se to trošku třeba mění a jaké změny to jsou, co můžeme očekávat možná i do budoucna. Ano, jednoznačně se to mění. Moje doktorantka, která teďka obhájila, zkoumala generaci Z, vlastně gymnazisty, takže ti, co opouštějí střední školy, a tam je vidět, že tam žádné rozdíly Čechy versus Moravan nebyly a že opravdu mladí lidé očekávají dneska to, že budou mít větší autonomii v rámci pracovního procesu, že se více bude ten lídr věnovat i well-beingu, že prostě jim ponechá prostor pro to, aby mohli lépe harmonizovat svůj pracovní a osobní život. To je jednoznačně ten směr, kam se to celkově ubírá k větší vlastně takovému demokratickému participativnímu způsobu práce s pracovníky, to, že pracovníci mají větší prostor pro svoji iniciativu, trošku to víc směřuje k tomu individualismu, než vlastně k takovému tomu k té kolektivní práci. Nicméně pořád je tam týmová orientace, výrazný prvek. Tak tyhle ty změny vnímáme a myslím si, že budou obdobné pro Čechy i Moravu a že tam ty rozdíly se pomalu budou smazávat. A jsou i nějaké předpoklady, které se vám v rámci toho výzkumu nepotvrdily? Ano, jsou. My jsme očekávali, že bude nějaký rozdíl v očekáváních mezi muži a ženami a tam žádný rozdíl nebyl. My jsme se zaměřili ale i na další aspekty, jako jsou třeba rozdíly mezi pracovníky, kteří pracují v různých typech organizací. A tam je zřejmé, že pracovníci, kteří pracují ve státním sektoru, tak očekávají harmoničtější pracovní prostředí. Bude to pravděpodobně souviset i s takovou větší potřebou jistoty, proto také lidi potom jdou do státního sektoru, kdežto v soukromém sektoru, tak tam jsou lidé zvyklí na takové kompetitivnější, soutěživější prostředí, takže tolik to harmonické prostředí tam nebylo deklarováno. Také jsme našli rozdíly, co se týká úrovně vzdělání, protože vysokoškolsky vzdělaní lidé preferují více autonomie, nepotřebují tolik být řízeni jako lidé, kteří mají nižší vzdělání, a to si myslím, že je celkem taková jako očekávaný rozdíl, který se tady objevuje. No a pak už jsme komentovali, že tady je rozdíl, který se týká věku, že starší pracovníci preferují ten tradičnější přístup k leadershipu, zatímco mladá generace už preferuje ten flexibilní moderní přístup. Tak já moc děkuju za vysvětlení i mého posledního dotazu. Děkuju, že jste za námi zase přišla, že jste nám podrobně vysvětlila, jak to vlastně tady u nás v Česku máme. A já zase prozradím, že my chystáme ještě 3. díl podcastu, a to na téma globálního leadershipu. Tak jenom jestli nám dáte malou ochutnávku, o čem to bude.
Tak určitě ráda, protože jednak můžu ještě sdělit něco, co se týká porovnání těch slovanských národů, protože to je velmi neprozkoumaná oblast zatím, takový black box leadershipu. A zároveň jsme s kolegy, se kterými učíme v rámci aliance CEMS, Global Leadership, sepsali knihu, která se jmenuje Global Leadership Practices, kde máme případové studie z různých koutů světa, takže určitě se budeme věnovat opět rozdílům, ale i podobnostem, které v rámci globálního leadershipu můžeme najít. Tak super, máme se na co těšit. Já moc děkuju, že jste za námi přišla. Já vám také děkuji. Tak a děkujeme za pozornost našim posluchačům.